Zajímalo vás někdy, jaký to je hrát s maximálně vylepšenou postavou? S postavou, která má maximální počet životů a maximální damage? Nezajímalo? Ne? Vítám vás u dnešního videa. Vítám vás u dalšího videa, dneska tady máme další video z Brawl Stars, jak už je na mém kanále zvykem, ale ještě než začneme, bych vám chtěl strašně moc poděkovat. Pokud jste ještě neviděli moje minulý video, tak vám rozhodně doporučuji se na ně podívat. V tom videu jsem se totiž snažil dosáhnout jedný dost veliký věci. Požádal jsem vás, jestli byste z toho videa dokázali udělat nejlajkovanější video z Brawl Stars na československé YouTube scéně. A v moment, kdy tohle video točím, je tam 44 tisíc lajků. 44 tisíc lajků! Na ten současný rekord, který činí 45 tisíc lajků, nám teda už logicky chybí jenom 1 tisíc. A už teď je, doufám, jasný, že jsme ten rekord společně překonali a za to vám patří obrovský díky. Lajky vnímám jako jednu z nejdůležitějších věcí, co se odezvy od vás týče. A to, že se vás pod tím videem sešlo přes 40 tisíc, 40 tisíc fyzických osob šlo a pod to video dalo like, je pro mě naprosto neskutečný. Já jsem prostě jenom hrozně rád, že vás moje tvorba ještě pořád baví a jsem vám za to hrozně moc vděčný. Pokud se vám teda bude líbit i tohle video, tak tam samozřejmě ten like můžete kopnout taky. Pokud ještě nemáte přihlášený odběr, tak ho rozhodně sakra krucinál přihlašte. A pokud máte zájem o mikiny, se kterými tady furt prezentuju na videích, tak stačí navštívit první odkaz v popisku, anebo odkaz tady nahoře na kartě. Sorry za ten dnešní až neobvykle dlouhý úvod, ale já jsem to prostě ze sebe potřeboval dostat. Co jsem si pro vás teda dneska připravil? Dneska budeme, dámy a pánové, hrát showdown, a to na mapě, která se jmenuje Rocky Blocks. Je to mapa s těma healovacíma zónama, s těma mushroomkama, ale dneska to teda nebude jenom obyčejný showdown. Dneska tam nevezmu prostě jen tak nějakou postavičku z mý sbírky. Dneska totiž budu hrát showdown pouze s úplně vymaxovanýma brawlerama. A když myslím úplně vymaxovaný, tak myslím úplně vymaxovaný. Takže tím myslím brawlery, který budou na poweru 10 a k tomu budou mít obě star powerky. Nejenom jednu, ale fakt v obě, aby jako bylo i z čeho vybírat. A mezi takový brawlery v mý sbírce patří 8-bit, Shelly, neotravuj, Rico, Penny, Bull, Colt, Beau, Frank, Spike, Poco, Dynamite a Tick. Takže ze 33 brawlerů, respektive ze 32 brawlerů, který vlastně mám, 12 brawlerů úplně na maxu. To je hustý, to je jedna třetina. Pak je tady samozřejmě ještě spousta brawlerů, který mám taky na poweru 10, s tím, že tam je jenom jedna star power. Ty ale v dnešním videu vytahovat vůbec nebudeme. Ty mě dneska vůbec nezajímají. Dneska se teda zaměřím na ty brawlery, který jsem před chviličkou zmiňoval, a začneme třeba s Penny, na kterou jsem si teďka nedávno, vlastně asi včera, předevčírem, koupil tenhle ten bunny skin, protože jsem objevil v shopu, a jelikož já mám teďka hodně gemů, pokud by vás zajímalo proč, tak vás můžu odkázat na předešlý video. S tím, že Penny mám na ranku 20, takže se tady úplně nebudou nacházet hráče, který Brawl Stars vidějí poprvé, a už to opravdu bude na úrovni tadyhle z ty hry, jo. Nebudu vám vůbec kecat, trošku se toho bojím a doufám, že v tomhle tom videu se mi povedou nějaký dobrý killy, nějaký dobrý umístění. OK, máme tady Prima, ten na mě ale nedošáhne, takže ho teďka hituju docela slušně. Hitnul i teďka, už jsem se dobrý, hitnul jsem ho znova, tím jsem zamezil jeho healování. Teď tady na mě buď skočí, anebo uskočí úplně, nebo uskočí úplně na druhou stranu keře, ale on si vybral teda tu variantu, že se bude healovat, což jsem předpokládal. Moje chyba, neměl jsem za ním líst. Dáme si hru další. Nevím jako, co mají ty její střely připomínat, jo? Já to jako moc nerozpoznám, to bych se musel asi pustit ve slow motionu. Mně to připomíná nějaký letadlo vyloženě, to, co tam lítá. Proč mám 800 životů? Já jsem se úplně nechal zabíjet tím Karlem, vůbec nevím proč, já jsem se prostě zakecal, vůbec jsem nekoukal, jak na tom jsem zdravotně. Já tady toho Karla trošku proženu. On tady teďka mezi někoho zabil, on tu zabil ještě Daryla, OK. Piper se tady vedle mě přistála, nazdar holka. Počkej, ale já bych ji měl jako zabít docela, měl bych ji zabít, proč od ní jdu tak daleko? OK, Daryl to udělal za mě, já se tady teda vyhýluju. Ale musím si dávat pozor, protože někde tady ještě bude ten Karl z toho začátku. Ne, hej, já musím fakt dál od něj, on má ještě super abilitku. Já fakt musím dál, prosím, nech mě, já vím, že se chtěl týmovat, vy jste se na mě úplně. Čtvrtý místo je hezký, ale ta hra byla naprosto příšerná, jdeme radši na někoho úplně jinýho. Mně totiž připadá, že jsem tam byl naprosto utlačovaný. Teďka tady mám teda 8-bita, na který mám star powerku Extra Life. Myslím si, že nemusím vysvětlovat, co tahle star power dělá. Pokud ale opravdu někteří z vás nevíte, tak tahle superabilitka prakticky umožňuje respawn. Prostě pokud umřu, tak se respawnu. Od toho vznikl ten název Extra Life. Dle mého názoru je to jedna z nejsilnějších star powerek tady ve hře. A mezi tím, co jsem se vykecával, jsem tady sebral 3 čestky s 8-bitem. A nacházím se na středu, takže jako já se tady pokusím nějakým způsobem vystřílet. Zjistit, kde se kdo nachází, protože momentálně nemám vůbec přehled. Bou je tady nade mnou. Teď jsem ho dobře hitnul, takže teď tady bude práce s tou Jessie. Ta Jessie to ale stihla čornout a hází sem tu retu, takže já jdu pryč, protože se tady ještě bude teďka fightit se Shellynou a s tou já nechci mít vůbec nic společného. Já se sem nahodím tu retu, mám 100 HP a ta tureta mi právě zachránila život, dámy a pánové. Ne, zabila jípem.
Třetí místo, krásný, ale já jsem nedal žádný kill, ono to vypadá jako kdyby vyloženě kempil. Dáme ještě jednu hru. Dobrý argument na to by byl, že jsem se strategicky vyhýbal a přežíval. Ale někdo jiný by mohl argumentovat tím, že jsem prostě kempil, a to já nechci. Takže v téhle hře chci vidět opravdu nějaký killy. Seberu si první čestku, nebudu to jako rašovat, ono přece jenom s tím 8-bitem to ani moc rašovat nejde, protože pokud nevíte, tak 8-bit je nejpomalejší brawler v celé hře. Takže si v klidu seberu druhý power cube, přesuneme se trošku blíž ke středu. Pojď Penny, pojď. Hezky, hezky, teď jsme se jetovali navzájem. Co ty tam? Jako No, otočí se teďka na mě. Otočila se na mě, já teďka nechcem zařazovat zpátečku, jak by mě hitla ta jí tureta. Máme tady první kill v dnešním videu, pokud se nemýlím. S tím, že tady ještě někdo kempí, měl jsem pravdu, kempí tady Pem. Pojď mámo, já vím, že už jsem to v nějakých videích říkal, ale mě strašně připomíná kuchařku ze Simpsonu. Wham, you go spam! Teď jsem jí solidně hitnul, teď jsem hitnul zase. Pode mnou je ale Shelly a ty já se hodně bojím, takže já se tady nahodím turetu. Jelikož se jí Pem nahodila taky, tak nechci být pozadu. Zničím jí tu její healovací turetu, protože jí tady vůbec nechci mít poblíž. A mě tahle hra připadá strašně dlouhá, ale nás tady pořád ještě 8, takže musím být fakt opatrný. Na středu je šestkový Primo, kterýho jsem se teďka všiml. Tu Pem jsem málem zabil. Mě ten Primo vyloženě ukradl kill, což není vůbec hezký, ale já se k tomu Primovi vůbec nechci přibližovat. Mám momentálně po turetě, ale jsem připravený nahodit druhou, až bude potřeba. Teďka tady ale musím být zase opatrný. Pořád, že je 7 lidí, s tím, že je tady Bow, který tady do mě šije strašný bomby, a je tady Primo, který se rozhodl, že mě přijde zabít. Co mám v takovou situaci dělat? Lidi, napište mi, udělal jsem něco špatně? Já, Ježišmarja! Pane bože, já zapomněl, že mám extra life, chápete to? Ne, já jsem takovej vůl. Pane bože, ještě jednu hru. Do hajzlu! Jak jsem mohl zapomenout, pane bože, já jsem ho to prostě nechal umřít a to jsem měl druhou šanci. To jsem měl šanci utíct nebo zabít toho Prima. Dobrý, seberu druhý power cube. Naběhnu tady na toho Bula. I když ne, radši ne. Radši si seberu tuhle tu čestku tady vpravo. Tady se fightil teďka 8-bit se Shelly. Schovává se tady za tu turetu. Zbabilec. Já ho teda takhle. Pojď, no tak ty seš mrtvej, kámo. Proč za mnou vůbec šel? Okej, ale ten mě dodělá. Krásný, výborně. Gratuluju ti, Crowe, hezky si. Já zapomněl. Já zase zapomněl. Pane bože. Třetí hru, to není možný. Máš respawn a nezapomeň na to. Máš respawn, nebo hodíš ten telefon. Já si myslím, že už to pamatuju. Hele, ale tahle ta růza je taky docela mimo to vypadá. Takže nabiju, dobrý. Pojď. Nice, máme další kill lidi, jo. To bylo zbabělý. Třetí power cube je můj. Ale máme tady Crowa, který se snaží o tuhle tu čestku. Teď mě docela hitnul slušně, ale já se ho nebojím. Já se toho kluka ušatýho fakt nebojím. Nice, teď jsem ho hitnul dvakrát pěkně. Nahodím turetu. On je samozřejmě mnohem rychlejší než já, takže jako sprintovat s ním absolutně nemá význam. Tady se nám blíží Bow, který se snaží provokovat. Nahodil mini, který hodil úplně krásně. Já se pokusím nějakým způsobem jako detonatenout, jo, ale bylo by dobrý, kdybych u toho neumřel, takže opatrně. Jedna. Nice. Druhá, třetí? Dobrý, parádní, to bylo úplně čistý. Tady máme healy a jdu do něj, tady to vyhraju, protože mám víc životu. Yes, on možná umře v tý. Okej, umřel ve stormu, ale kill se počítal mě, což je dobrý. Máme tady bula a já jsem se... No tak tohle, tuhle hru už nemůžu prohrát, já mám takovýho štěstí, že to prostě nemůžu jen tak zahodit teďka. Sedmý paru cube je můj, třetí nebo čtvrtý kill v tady té hře je taky můj. A útočím na střed, dámy a pánové, s 8-bitem, na který mám 7 power cubů. Jenom zatím vůbec nevím, s kým mám tu čest. Nalevo tady máme Shelly, šestkovou. A vypadalo to, že se tam s nikým snaží steamovat. Okej, už zjistila, kde jsem, výborně. Ale já nesmím zapomenout, že mám extra life, já na to teďka fakt nezapomenu. Jde po mně. Okej, vyplácela si super abilitku. Hele, toho Crowa zabiju. Toho Crowa musím zabít a jdu dopryč. Nejdu dopryč. Přece jenom jsem zapomněl. Tady už bych ale natušil samozřejmě šanci neměl. Druhý místo, parádní, přesouváme se hodně rychle na dalšího brawlera. Jako dalšího brawlera jsem si vybral Bula. Nejsem si úplně jistý, jestli je tohle pro Bula nejvhodnější mapa. Rozhodně nebude nejhorší, protože ten střed přece jenom tady už je těch keřů docela dost, kde bych se mohl schovat a případně někoho překvapit. Já Bulovi šanci dávám. Tady fightím s Brokem, který si jako myslí, že na mě má takhle šanci. Tadyhle spůjdu hned po té třetí čestce, kterou tady vidím, která tady na mě takhle mává. Čapnu jí. A máme tady Colta versus Karla, který tady fightěj. Možná se takhle trošku zašiju a počkám, jak to mezi nimi skončí. Ty ses nechal zabít, kvůli mě. Proč si to udělal? Máme tady 6 zbývajících lidí, kdybyste nevěděli, na Bulově mám teďka nazvanou Star Powerku, že když mu klesne život pod, myslím, že 40%, tak se mu zapne štít, který střebá 30% veškerý damage. Máme tady zase toho otravného Broka, který si prostě ten pokoj
Tak tohle hrozně dobře. Tohle hrozně dobře odhadnul, já jdu pryč. Já jdu fakt pryč, já jdu fakt pryč. Ne! Jak tohle jsi to mohl trefit? Já si vezmu taky kolta, ať je nějaká prdel. Na ně mám teďka na zónu Starporu, která prodlužuje a zrychluje střely o, myslím, že 13%. Ale na Leona si samozřejmě netroufám, ne vůbec takovýhle blízkosti. Ne vůbec s takovýhle blízkosti! Hezky v klidu se beru třetí Power Cube z třetí čestky, kterou jsem tady potkal. A nebudu se stresovat kvůli nějakým deplům, co mě tady... Wow, tady máme prima, jasně, samozřejmě, že jde po mně, já mu tam nebudu líst, jako minule, neudělám už tu chybu. Tady máme ještě Crowa někde, jo, tady máme ještě Crowa, já jsem ho hitnul, mně se to povedlo, yes. Neříkám, že to bylo úplně nejplánovanější, úplně nejlepší, ale povedlo se mi to. Teďka uteču do křeví, kde je Rouza a přesně o tomhle já mluvím. Změna strategie, půjdeme na jistotu, půjdeme sakra pomalu a půjdeme na jistotu. Můžeš mi vysvětlit, jak jsi mě trefila? Jak jsi to sakra povedlo? Přes zeď. Děkuju. Chtěl bych se to taky naučit. Já udělám to, co dělají úplně všichni. Já se prostě zakempím a počkám, až někdo vyleze a pak prostě úplně smešnu. Ems o mě neví, takže na ní prostě takhle naběhnu. A jo, dámy a pánové, přesně takhle můžete vyhrávat Brawl Stars. Přesně takhle. Buďte prostě naprosto nechutný, zalezte se do toho křoví a pořádně toho zneužijte, protože přesně tohle z toho je klíč k vítězství. Nice, Turetu jsem zničil. Máme tady dva Franky, který se právě steamovali. Prosím, jeden Frank dostal od Bula hrozně přes zadek. A ten druhý dostane přes zadek ode mě. Yes, pěkně. Mám nabitou superabilitku, kdyby náhodou. Morty se zakempil na moje místo. A já nevím, co mám teďka dělat, abych přežil, takže se prostě prostřílim svým křovím. U toho zabiju Mortise. A teďka se nechám zabít Penny. Děkuju ti. Já jsem na tyhle hry pyšnej. Já jsem na ty svý killy pyšnej. Je mi úplně jedno, že jsem se umístil čtvrtý, tahle hra byla povedená. Seberu čestku, tady na mě koukají dvě čestky, ale k ním se blíží Max a Max já se hodně bojím, s ním mám velký respekt, takže na to kašlu. Stejně jako Steven z té Rosie, která o mě zatím neví, takže uvidím, co se tady bude dít. Já jsem úplný vemer, já mám prostě jenom jeden Power Cube a běhám tady mezi těma silnýma hráčema jak úplný tele. Tady budou samozřejmě všichni zakempeni v těch křovích okolo. Já tam nechci vůbec vstupovat. Max se teďka boostla a pustila se tady do té Piper. Piper teďka uskočí, mám pocit. Yes, uskočí. Já jsem doufal, že mě to tady trošku vyhýluje. Ukradnu Power Cube, který je od týhle z tý Piper, od toho jejího killu. Teďka jí tam hezky bombnu, vybombnu, zabiju. Seberu si její Power Cube. Máme už 4. A jsme tady ještě 4 na týhle z tý mapě. Ale kde kdo je, prosím pěkně? Kde se kdo skrývá? Tady máme další dva hráče, výborně. Toho Derela se hodně bojím. Ten se může nabít a může sem naběhnout. Ten mě může strašně snadno zabít, když si nabije. Dostal ťavku. Možná ho tady takhle jako utlačím do té zóny a pak se prostě připravím na protiútok. Půjde teda Tudima? Nepůjde, OK. Půjde Tudima, je to jasný. Takže ho zabiju. Pátý porukup je můj a máme tady, dámy a pánové, showdown. Určitě jsme tady teda proti Derelovi. Já ale nevím, kde on je. Mám pocit, že je tady. Ne, je to Rouza. Je to Rouza a dokud nebudu přesně vědět, kde se nachází, tak nepoužiju svůj superabilitku. A já teďka, já uteču do zóny kvůli tomu, abych si namířil svůj superabilitku. Hej, ale ona čeká hrozně moc. No, tak to prostřílim a nevyšlo to 18 HP. Každopádně, pokus dobrý. Druhý místo naprosto skvělý, dostačující. A jdeme si dát ještě někoho dalšího rychle. Poku má naprosto skvělý range, docela dostačující damage a hlavně úplně výborný splash, který tady teďka hodně použiju a využiju. Takže, Dynamic si právě jako vykopal hrob, si myslím, tadyhle s tím, protože to fakt neměl dělat, já ti děkuju za spolupráci, teď jsem si hrob vykopal, já ten Power Cube tam radši nechám ležet a jdu úplně dopryč, protože bych se tady teďka nechal zabít. Tady vidím nějaký karty, vypadalo to na taru, takže se vracím zase trošku zpátky a budu dělat trošku rozvážnější a pomalejší kroky teďkonc. Ok, třetí Power Cube je můj, takže jsem tě ukradl na zpátek. A teďka co uděláš? Umřeš, jo? Umřeš, říkám, že umřeš. Dobře, fajn, tak tě zabiju superabilitkou, kterou se zároveň vyhýluju. Ale tu Starboroku jsem si nastavil teďka před zapnutím téhle hry a vůbec toho nelituju, bylo to skvělý rozhodnutí. Jenom teda ta damage teďka, až teďka jako nějak tak vidím, že ta damage je silně nedostačující, když tady vidím toho prima, co se tady na mě valí. Doufám, že tady nikdo nebude zakempený, teď můžu jenom doufat. V pohodě. Jsme tady poslední 4. Je tady B, která jestli si nabije, tak jsem mrtvej. Jakože fakt mrtvej. Nebudu, použiju tohle. Yes, vyšlo to naprosto nádherně. 5., 6., 7. Power Cube můj. Primo se mě tady snaží dohnat, snaží se mě zabít. Mně se strašně pomalu. Wow, mně se strašně pomalu nabíjí, právě jsme odhalili úplně všechny zbývající hráče na mapě, což je super, mně se strašně pomalu nabíjí útoky, takže musím být teďka fakt opatrnej. Ten tyk se nechal zabít a já teďka uteču od toho prima, začnu pomalu hitovat a mám super abilitku, takže si vlastně můžu dovolit už na ní i rovnou skočit a už si myslím, že mám pomalu, ale jistě vyhráno. Zkusíme super abilitku, tam se brala 800 a následně jsem to tím posledním útokem dodělal a tuhle studu jsem vyhrál, takže po nevím kolika minutách a hrách snažení,
tady máme, dámy a pánové, první místo, a to s Pokem. Díky bohu za to. Dáme si tady ještě poslední hru, zase s Pokem, protože se mi s ním hrálo docela dobře. Takhle do startu mám dva boxy, což je naprostá paráda, s tím si docela vystačím. Nalevo ode mě je Rosavod, který prchám. Pode mnou tady teďka běhá Spike, dámy a pánové. Dobrý, dobrý, on jde na sebevraždu, on jde na sebevraždu, kámo. Ne, ne, dobrý. Dobrý, povedlo se, teďka musím od toho Itbita prchat a od toho Dynamika. Rychle pryč, rychle pryč. Super abilitku mám nabitou, kdyby náhodou. Máme tady Broka, který jsem skočil, nečekal ale, že tady bude Poco s tak úžasným rangem. A máme tady Colta, od kterého jsem jen tak tak utekl. Má ale nabitou super abilitku, takže od něj zase jdu o trošku dál. Použiju tohle, teďka by měl být na hit, teďka by měl být na hit. Přestaň, začni střílet. Pryč. Yes, on si zničil jeho poslední možnost ukrytu, což znamená, že se mi povedlo ho zabít. Mám zase 7 power cubů a už zase je tady showdown. Vůbec nevím, proti komu tady teďka stojím. Vůbec nevím, kde ten někdo je. No tak ale Colt začal hodně agresivně s tou jeho superabilitkou. Nebudu vám kecat, docela si věřím. Pokud se mi povede nabít si superabilitku, tak si myslím, že budu hodně v psychu. Nepovedlo, takže nejsem v psychu, vůbec to není dobrý. Teď se mi to ale povedlo, jenže on teďka dostal mushroomky, on se teďka healuje, takže si zase trošku povodstoupím a počkáme se, až bude vhodná chvíle. Nablízko s ním úplně jít nechci, to totiž není vůbec dobrý, jako s Coltem bojovat teďka nablízko v momentální situaci. Já se teda vyhýluju, ne, já jsem doufal, že ho to targetne, No tak to je váj, dámy a pánové, to je váj, ježišmarja. Bude to teda souboj nablízko, on má super abilitku, já ne, ach jo. Já mám víc HP než on, ne, už nemám, ne. Víte, co mě napadlo? Mě napadla naprosto geniální věc, já jsem chtěl prostě odejít do stormu a já bych ten storm vyhrál, protože jsem měl víc HP než on. To by byl naprostej 300 IQ play, kdyby se to povedlo. Jemu se ale na druhou stranu povedlo hodně dobře zaměřit tu superabilitku. Tohle to bylo, dámy a pánové, z dnešního videa všechno. Jak můžete vidět, bylo to hodně těžký. Dostával jsem strašně moc na zadek, ale i tak jsem si tohle video užil, padly tady nějaký skvělý killy a já doufám, že vás dnešní video bavilo. Pokud to rozhodně mi tam můžete i kopnout like, můžete mi přihlásit odběr, naopak, můžete mi přihlásit odběr a můžete mi tam kopnout like. A ode mě teda z dnešního videa všechno, ještě jednou vám strašně moc děkuji za vaši pozornost, mějte se krásně a nazdar!